Tak já vás vítám na mojí přednášce, děkuji, že jste přišli. Moje jméno je Michal Hrušecký, pracuji v CZNiku a pracuji v CZNiku na projektu TURIX. Starám se tam převážně hlavně o tu distribuci, kterou potom dostávají naši uživatelé na router. A o čem vám chci tady dneska povídat, je, co děláme v TURIXech pro bezpečnost našich uživatelů a jak se jim snažíme pomoct, aby měli doma tu svoji síť bezpečnější. A zároveň bych vám u toho chtěl ukázat pár projektů, které si můžete zkusit nasadit i sami, respektive časem se k tomu dostaneme, ale snažíme se něco z toho otvírat tak, aby to postupně mohli používat lidi, i kteří ty TURIXy nemají. A něco z toho je postavený na open source nástrojích, kteří jsou taky sami o sobě zajímavý, akorát se budete muset naintegrovat sami. Takže jak jsme vlastně začali s TURIXem, dost často to říkáme, ale nevím, jestli i tady, takže pro jistotu, pokud to ještě nikdo neví, tak TURIXy začaly jako zpočátku jako výzkumný bezpečnostní projekt. Naším cílem nebylo postavit open sourceový router, který je super cool a modifikovatelný a můžete si s ním hrát. Naším cílem bylo postavit bezpečnostní sondu, kterou jsme mohli dát lidem a mohli jsme ji využít k tomu, aby jsme monitorovali stav internetu a bezpečnostní hrozby, kterým čelí běžní uživatelé doma. Protože jsme nenašli nic vhodného, žádný vhodný hardware, tak jsme si postavili vhodný hardware a rozdali jsme to lidem po republice a začali jsme dělat bezpečnostní výzkum. Mimochodem ty sondy teda uměly i routovat a dělat Wi-Fi. A to byl takový vedlejší produkt, aby to ty lidi vůbec chtěli, protože že jo, připojit si tam zařízení, který bude jenom sledovat, jestli na ně někdo útočí, tak z toho zase až tak nadšení nebudou. A když jim to bude dělat ještě i něco navíc, tak to má jakousi motivaci pro ně. Takže když už jsme dělali ten router, tak jsme ho začali dělat samozřejmě pořádně. Jak si myslíme, že by routery měly vypadat. A oni se stali velmi oblíbenými. A zároveň, když naši kolegové jezdili po konferencích a vyprávěli o tom, co zjistili pomocí těch našich sond a jak jim jde ten výzkum, tak častokrát dostávali otázky i v zahraničí, že ten výzkum je strašně zajímavý, ty výsledky jsou zajímavý, ale ten router je taky strašně zajímavý a že by ho lidi chtěli domů. Tak od té bezpečnostní sondy jsme se teda pokusili postoupit někam dál a to je, jak vznikla Omnie. Omnie vznikla tak, že jsme se zeptali lidí, jestli by měli zájem o otevřený router, kde můžou být routem a tak dále, který by byl výkonný a měl spoustu zajímavých funkcí a dal se s ním hrát. A zjistili jsme, že spousta lidí by to zajímalo. Tak jsme ten router vyrobili a lidi ho začali kupovat a byli z něj nadšení. Ale pak přišli další lidi a ty říkali, on je strašně super, strašně bych ji chtěl mít, ale a na mě to má moc ethernetových portů, já ethernet nepoužívám, používám jenom Wi-Fi, nemůžete udělat něco bez ethernetových portů. A pak přišli lidi a já Wi-Fi nepoužívám, já používám jenom ty ethernetové porty, nemůžete to udělat bez Wi-Fi. Bez Wi-Fi jsme udělali, to nebyl zase tak velký problém. A pak přišli lidi, je to úplně super, ale těch ethernetových portů je tam strašně málo. Já mám velký byt a potřebuju to stočit do reku a potřebuju tam připojit svých dalších 20 serverů. Můžete udělat nějakou větší Omnii. Takže dostávali jsme spoustu takových protichůdných požadavků. Tak rozhodli jsme se všechny ty protichůdné požadavky nějak splnit. A z toho vzešel TURIX Mox. Smyslem toho je, že je modulární, takže máte základní CPU modul
A pak si rozmyslíte, co vlastně od toho Jotu chcete a nakoupíte si nějaký další moduly, který vám přidají ten Ethernet, tu Wi-Fi. Rozmyslíte si, kolik těch Ethernetů chcete a poskládáte si router přesně podle vašich představ a můžete si ho customizovat jako koncový zákazník. Typicky, když chcete router na míru, tak musíte být velká firma, přijít k výrobci a říct, že si objednáte 100 000 kusů, když vám tady něco udělá jinak. A oni se tomu budou trochu běhánit a pak se nějak dohodnete na nějaký ceně a možná to dopadne. Tady s Moxem a přijdete do obchodu, nakoupíte si ty moduly, které chcete a uděláte si router na míru sami. To je vize Moxe a už se nám to chýlí a tenhle měsíc jdou do výroby a budou se postupně začínat dozesílat. Tak, teď k té bezpečnosti. A co by člověk měl chtít o to, když si pořizuje nějaké zařízení domů, tak jedna ze základních věcí, dneska každá věc má software, včetně zadniček, praček, vysavačů a bukví čeho, tak člověk... Vysavač? Můj naštěstí ještě ne. Robotický, jo. Můj robotický vysavač má firmware a má postup aktualizace, který je docela opravný a složitý. Takže, když si člověk pořizuje nějaké zařízení, tak jedna z věcí, kterou by měl řešit a kterou spousta lidí neřeší, je, jestli k tomu vychází bezpečnostní aktualizace a jestli ten výrobce někdy opraví ty chyby, co tam jsou. Když to ten výrobce nedělá, tak potom vidíte takové ty zprávy, že existuje výrobní botnet někde v Brazílii, kde vyrobili nějaký modemy, operátor to rozdal lidem domů, nikdy to nikdy neopečoval, nikdy na to nevydali jedinou aktualizaci a dá se tam přihlásit zvenku a převzít kontrolu nad tím zařízením. A další dobrá vlastnost každého zařízení, tady to asi nemusím tolik zdůrazňovat, je, aby to bylo open source. A když jsou zdrojáky od toho firmwareu, jste schopni si to zbrnit sami, tak když ten výrobce zmizí a skončí, tak aspoň ty nejhorší věci si můžete opravit sami. Nebo se najde někdo, koho to bude dostatečně štvát, bude to zařízení mít a opraví to. A co je určitě super vlastnost, abyste to vůbec mohli dělat, je mít rootovský přístup na to zařízení, abyste mohli to zařízení opravdu ovládat. Tohle to jsou vlastně ty zásady, z kterých vznikl ten náš router, protože jsme viděli, že spousta těch routerů tohle to nedělá, spousta těch výrobců ty aktualizace zveřejní jednou za dlouhý čas. Možná, když ten router zrovna vyšel z továrny, tak aby opravili ty nejhorší nebezpečnostní díry, ale to, aby se to dalo rozumně používat. A pak už na ty uživatele kašlo a říkají jim, kupte si novější model. A pro zajímavost, naše nejstarší modlí routery jsou, myslím, že přes 5 let starý a pořád na ně vydáváme aktualizace a neplánujeme přesat v dohledné době. No, co byste mohli chtít u routeru? A určitě chcete nějaký firewall, a to má snad každý. Otázka je, co do toho firewallu dát, tomu se nějak dostaneme. A fajn a funkce je možnost nějak sledovat ty zařízení, které máte doma, když tam máte ty ledničky a vysavače a tak dále, které ty výrobci už dávno neaktualizujou, tak by vás mohlo zajímat, jestli se účastní nějakého DDoSu a jestli tam běží nějaký server, který distribuje nějaký VARES a podobně. Takže byste chtěli mít nějakou kontrolu nad těma zařízeními, co máte doma a mít aspoň přehled o tom, co dělají, abyste jim to potom mohli na tom firewallu aktivně zařezávat. Tak jedna z věcí, co jsme dělali s tou bezpečnostní sondou a co nám ty lidi museli se upsat, když chtěli ten náš router slash bezpečnostní sondu, bylo, že nám dovolí sbírat nějaký data.
co jsme sbírali, je firewall logy zvenku, to znamená, aby jsme věděli, kdo oťukával ten firewall. Nějaký anonymizovaný data o provozu, ale tam jsme sledovali van stranu toho routu, takže jsme neodlišovali jednotlivé zařízení a snažili jsme se udržovat, aby jsme nevěděli buď který z těch routů tu činnost vykonával, anebo aby jsme nevěděli druhý konec. A spojení je identifikovaný takovým tím zdrojová adresa, cílová adresa, tak jsme uchovávali jenom jedno z toho. V rámci anonymizace. A pak jsme měli nějaký optim další vlastnosti, které se daly zapnout. Nebyly vynucený, ale spousta lidí nám je zapnula. A my jsme za to rádi. A to jsou nějaký minipoty. Není to úplný honeypot. Umožňuje to, předstírá to jenom, že to je nějaká služba, jako třeba telnet, web server, proxy. Požádá to o login toho, kdo se k tomu připojí. A když tam ten člověk vyplní jméno, heslo, tak to zavře spojení a pošle nám to, co tam vyplnil a kdo to byl a o to se pokoušel. No a potom tam máme opt-in dneska už honeypot as a service, o tom budu mluvit později. Ale to už je opravdový SSH honeypot ve své podstatě. No, co s těmihle datama, co jsme pozbírali, děláme? My máme C-Suite team, český národní, a to jsou lidi, kteří se zabývají bezpečností, koordinují se s dalšími podobnými týmy po celém světě, koordinují s ISPkama, koordinují se s velkýma firmama, řeší bezpečnostní incidenty, dělají nějaký bezpečnostní výzkum a všechny ty data, co my tady pozbíráme, tak my ještě posíláme těmhle lidem, kteří se na to koukají a zkoušej z toho vydumat, co se vlastně děje ve světě, jaký jsou nový trendy v těch útocích, posílají nějaké varování a řeší to dál. Zároveň my některý z těch dat používáme taky. Máme nějaký automatický algoritmy, který se na ty data spouštějí a podle toho vyhodnocují, kdo by mohl být útočník. A když myslíme si, že někdo je útočník, tak rozešleme všem lidem, kteří jsou v našem programu varování, rozešleme to všem těm twistům, aktualizujeme firewall a řekneme, ať se s tím člověkem nebavějí a zablokujou. Zároveň pravidelně publikujeme nějaký graylist, kde je seznam těch podezřelých lidí a ten je k dispozici na našem webu, je to nějaký open data, můžete si ho stáhnout, můžete ho integrovat do vlastních služeb a začít ho nějak používat. Jen upozorňujeme vždycky, že ten graylist je opravdu zamýšlený jako graylist, je to čistě automatický. Občas se nám tam dostane někdo, protože něco špatně nastavil, ale ve skutečnosti je to nějaký komerční subjekt, nějaký provider, dělá nějakou velkou službu, ale blbě to nakonfigurovali a zautočili omylem na pár našich routerů a dostali se nám na gaylist a potom nám píšou, my jsme se spletli, potřebujeme odebrat. Takže určitě není dobrý to, ten gaylist používat opravdu jako blacklist, ale jako gaylist. Mohlo by se vám stát, že byste zapotkovali něco, co nechcete. Tak a zapojím se do toho, z toho je s Twistem strašně snadný, tam řeknete, že chcete se přidat do sběru dat. A podepíšete nám nějakou EULu, že souhlasíte s tím, aby jsme ty data vlastně sbírali a přispějete tak ke své bezpečnosti, protože dostanete ty svoje aktualizace a zároveň tím, že všechny ty data se posílají k tomu C-Suite týmu, tak přispíváte ke globální bezpečnosti celého internetu. A když nemáte Twiste, tak je to trošku složitější,
ale dostáváme často otázky právě na tohleto téma, že člověk by nám chtěl posílat data, i když toho tu se nemá, a chtěl by nám poslat data ze serveru a tak dále, tak snažíme se tohleto nějak řešit a postupně různé části přepisujeme a otvíráme. První z těch částí, co se povedlo takhle odstřihnout od té TUIC infrastruktury a zpřístupnit do světa, se jmenuje HAS. Co je to HAS? Je to Honeypot as a Service. Smyslem této služby je, že honeypoty jsou děsná senda. S honeypotem si užijete spoustu zábavy. Honeypot vám dává pocit zadosti učinění, že jste chytili toho zlýho útočníka, který se k vám chtěl vlámat, že jste ho nalákali, že jste ho podvedli, a to má za to, že chtěl k vám a podobně. Akorát, sice je to strašná senda, je to super mít nějaký honeypot, ale není to úplně triviální si ho rozběhnout, pak člověk se tam někde splete, pak na to zapomene, dva roky to neaktualizuje, má se tam objeví díra a nějaký ten útočník vám z toho třeba i uteče. A zároveň, že rozběhnout to a nainstalovat to není úplně triviální. A potom, když už ho máte nainstalovaný, tak ono to začne odbývat nějaký ty sessiony a potom přichází ta druhá část toho problému, máte pozbíraný data a co s nima a jak se na ně podívat, a jak zjistit, co se tam vlastně děje, a odkud ty útočníci přicházejí a co vlastně chtějí a tak. No, to je další problém. No a CZMX se rozhodl vyřešit oba dva ty problémy tím, že nabídne lidem službu, kterou můžou používat a zvládne nainstalovat relativně jednoduše skoro každý. A jak to teda funguje? Máme toho zlýho útočníka, který se snaží zaútočit na vás. Vytipuje si váš počítač, váš router, vidí, že tam je otevřený SSH port, tak na vás zaútočí, ale váš počítač ten SSH port má otevřenýho jenom našeho HAS klienta a ten váš počítač potom udělá man in the middle a přepošle všechny ty data ve skutečnosti na náš server. Takže ten útočník si sice myslí, že se přihlásil k vám, ale ve skutečnosti skončil u nás na serveru, zasedne do firewally a vám nehrozí žádné nebezpečí. Útočník je šťastný, že se přihlásil k vám a ne k tomu honeypotu, který už viděl. Nová IP adresa, nový člověk, hurá, nový SSH klíč, cool. Mám zase další stroj na hraní, taky se tam přihlásí. Šťastně se tam něco udělá a je happy. Vy jste taky happy, protože na vašem počítači nebyl, k vám se nedostal a CZMX všechny ty data zaznamenal, schoval, zpracoval, poslal je CSET týmu, takže oni už o něm vědí a už začínají řešit, co tam dělal a jestli to je něco novýho, nebo jestli to starý známý a odkud přišel a jestli to je známá oblast, kde se tyhle ty zlí útočníci množejí, nebo jestli je to něco zajímavého, novýho, novej ten. A zároveň vy dostanete nějakou vizualizaci o tom, co se vlastně dělo. Jak to vypadá? Dozvíte se, odkud ty útočníci přicházejí. Tohle je taková mapička, kterou tam máme, tohle je zrovna globální statistika, kde vidíte, z těch zemí se nejvíc útočí na naše honeypoty. A tuhleto mapičku budete mít i pro každý zařízení, který do toho honeypot as a service přihlásíte. Tady se můžete podívat, kdo útočí na váš server, kdo útočí na váš domácí router, kdo vás zrovna teďka nemá rád. A dál dostanete takovýhle seznam těch útočníků, hezky s vlaječkama, abyste viděli, z kterých zemí přišli, s jejich IP adresama, kolik udělali příkazů a tak dále. A pak si můžete rozkliknout jednotlivý útočníky a podívat se, co tam ve skutečnosti zkoušeli. A co jim ten honeypot naemuloval a co jim neprošlo a skončilo s nějakou chybou.
Takže tohle to si můžete hezky, hezky snadno rozběhnout a občas ty útočníci dělají ne úplně rozumné věci, občas dělají věci, které vypadají úplně šíleně, občas dělají věci... Jo, no, jako... Ne vždycky ty útočníci dělají smysluplné věci, oni občas dělají věci, které nedávají úplně smysl, aby odhalili právě nějaký hanipoty nebo nějaký jakovýhle pasti, ale občas v těch klucích najdete něco, kde je očividný, že ten útočník v tom skriptu udělal překlep a že tohle to vlastně nechtěl spouštět a člověk by mu napsal, hle, tady máš typo, oprav si to, ale... a jak by to bylo zase dvouseční. A pak je tam spousta na útočníků, který mají úplně ten samý skript, tak tam změnili jednu proměnou a podobně. A jinak všechny tyhle ty data, které takhle posíláme tomu CSET týmu, tak zároveň jsou publikovaný jako open data na webu HASE. Můžete si stáhnout všechny ty sezení v nějakém JSONu a můžete si nad tím dělat vlastní analýzy a zkoušet nad tím dělat vlastní security research. Takže opět, když se k tomu přihlásíte, tak nejenom, že vy dostanete takovýhle hezký vhled do všech těch dat a nemusíte běžet plnohodnotný hanipot u sebe, můžete se spolehnout ten náš, tak zároveň přispíváte k těm otevřeným datům, na kterýma potom může někdo další dělat, bádat a dělat nějaký výzkum. Tak teď další část toho, co máme na routu a co už tak jednoduše si nesprovozníte na svém serveru, to je PAKOR. Je to náš software na sledování. Jak jsem říkal, že sbíráme nějaký data a snažíme se je udržovat anonymizovaný, tak tohle, tenhle nástroj dělá přesný opak. Snaží se ty data sbírat a nedělat je anonymizovaný a pozbírat toho co nejvíc a nejpodrobněji. Ale díky tomu taky všechny ty data ukládá lokálně. To znamená čistě na vašem serveru, čistě na vašem routeru, nic nechodí k nám na servery a můžete si to prohlížet jenom vy. Sleduje LAN stenu z vaší sítě, to znamená dokáže rozlišit mezi jednotlivými zařízeními. Sleduje, kam se ty lidi připojují na internet, jak dlouho tam jsou, co tam dělají a tak dále. A je to založený na software, který se jmenuje Suricata. A Suricata je obecně IDS, IPS software. A ten sleduje provoz, buď pomocí peekaboo nebo pomocí NFQ. Když to děláte pomocí NFQ, tak dokáže i blokovat nějaký provoz, který se vám nelíbí. A kouká se do těch paketů hluboko, dokáže poznat, jaký tam jsou protokoly, dokáže je dekodovat a umožňuje vám napsat si nějaký pravidla nad přímo těma hlubšíma vrstvama. A já tady mám nějakou ukázku i toho, jak vypadají ty data. Jako dozvíte se, kdo, kam, jaký to byl typ provozu. Dozvíte se od kdy do kdy, kolik se přenesl dat a podobně. Co my tam využíváme, je, když pošle někdo DNS dotaz, tak jak funguje DNS? Vy řeknete, že vás zajímá nějaký server a DNS server vám odpoví nějakou IP adresu. Proč je tohleto důležitý je, že na tom serveru může existovat těch webů spousta. Typicky takový ty web hostingy, kde na jednom serveru běží těch webů stovka. A když vy znáte jenom tu IP adresu, tak nevíte, jestli ten člověk čet, co bylo k obědu, nebo jak uháčkovat šálu, nebo o tom, jak vyrobit bombu. A to jsou věci, které člověka typicky zajímají. Co z toho na tom serveru toho člověka zajímalo. Takže
svůj data nám dokáže logovat všechny ty DNS dotazy, a to nejenom na ten DNS server, který běží na tom notu, ale i když si tam třeba někdo zadá Google DNSka, tak všechny DNS pakety, které jdou kolem, tak ona je dekoduje, podívá se dovnitř a zaznamená to. Pak se dostaneme na konci k jedné výjimce, jak se to dá tomhle tomu vyhnout. A další zajímavý zdroj dat je TLS. Když se nalazuje šifrované spojení, což dneska už se dělá skoro všude, tak ten server se prokazuje nějakým certifikátem. A v tom certifikátu je typicky napsáno nějaký SNI a je tam napsáno, pro jaký server je ten certifikát určený. Takže i bez toho, abyste věděli, na co se ten klient ptal, už to informaci si musíte nějak nakešovat a uložit si, že tahle IP adresa je odpověď na dotaz www.github.com, tak přímo při připojení na tu IP adresu, tak vidíte, jakým certifikátem se ten server prezentuje a jaký tam jsou ty SNI, a podle toho se dá chvíli vyvodit jméno serveru, k tomu se připojuje. Tak, a co nám teda ten pakoň sbírá v reálu? Sbírá nám všechny ty zařízení na té síti a díky těm informacím, jak z toho DNSka, tak z toho TLSka, vám dokáže potom ukázat ne provoz z jedné IP adresy na druhou IP adresu, ale řekne vám provoz z vašeho domácího počítače, který z nich to byl, a řekne vám, ke které službě se ten počítač snažil připojit. Což znamená, když tam bylo několik různých IP adres, například byla to nějaká CDNka, Facebook, tak těch IP adres může být hromada, ale když mají stejný certifikát. A zase naopak, když to je jeden masový web hosting a těch webů je tam hromada na té jedné IP adrese, tak opět zase přes SNI nebo přes ten DNS dotaz se dozvíte, k kterému z nich se to snažilo připojit. Takže to je mnohem spolehlivější a zajímavější informace, než byste dostali z reverse DNS lookupu. Zároveň se tam loguje od kdy, do kdy, kdo, kam, kolik tam přenesl dat. A všechny ty data se schraňují, ale schraňují se jenom lokálně. A vy se potom na vašem routeru na ně můžete podívat. Zároveň to používáme na to, aby jsme ji poznali, když se vám do sítě připojí nový zařízení. Když si to zapnete, tak ve Forisu, kdykoliv připojíte nový zařízení do vaší lokální sítě, tak se vám tam objeví nějaká notifikace, která říká, objevilo se nové zařízení s takovouhle MAC adresou. Tak poznáte, když vám někdo dloubne do drátu a připojí tam něco jiného, nebo když váš soused uhádne vaše Wi-Fi heslo a začne se vám hrabat v lokální síti, tak za chvíli se dozvíte, že tam je nový zařízení. Abyste všechny ty data mohli nějak rozumně zpracovávat, tak tam máme i nějaké filtrování v těch datech od pakoně. Můžete si tam vybrat od kdy do kdy vás zajímá, který už se dát. Aby jsme nezaplnili veškerou paměť toho routeru, tak ty data se počase odmazávají a zároveň se i počase agregují. Takže nejnovější data vidíte z největší podrobností, ale s postupem času ta podrobnost klesá. A po pár měsících se ty data rovnou i mažou. Toto všechno se dá nějak nastavit, ale důležité je, že můžete filtrovat, protože v těch datech v konečném důsledku velká spousta a můžete si vybrat i třeba, že chcete zobrazit jenom, kdo se připojoval třeba na ten Facebook. Nebo můžete říct, že vás zajímá jenom, kam se připojoval vaše lednička. A podívat se a projít to a říct, že se často připojuje na Baidu a že užíte a nevěříte a že máte teďka na týden zákaz. A pokud se nepolepší, takže zase ten internet zase vemete po tom týdnu. Tak
to je to všechno, co tam dá dělat. A potom jsme přemýšleli, jak tohleto všechno nějak rozumně zprostředkovat těm lidem. A vymysleli jsme, ze začátku jsme tam měli nějaký koláčový grafik, který vám zobrazovali porty a klienty a cílové služby. Ale v dnešním důsledku nám přišlo, že ty kláčové grafy moc zase člověk nevypovídají a že se v nich špatně čte normálním lidem, pokud nejste ten správný typ manažera, tak vám kláčové grafy toho zase člověk neřeknou. Tak jsme přišli s jiným nápadem a co máme teďka nachystaný v novém ECčku je, že jsme tam udělali moderní věc Word Cloud a tam vidíte všechny ty služby, respektive všechny ty služby, co tam jsou významné a podle toho, jak často se k ním kdo připojuje, respektive kolik tam se stráví času, tak podle toho jsou to výraznější nebo méně výrazné. Takže vás výrazné věci vás trknou do očí, ty méně výrazné občas možná někde najdete. Doufám, že tam nejsou žádný soukromý data, že jsem to z Routeru, co vám dělá práci nějakou Wi-Fi pro nebezpečné zařízení. Nějakou guest Wi-Fi. Co? Jo, mám. No a potom tam je samozřejmě nějaká tabulka, kde jsou podobné data o tom, co se kdy dělo. Můžete si prolistovat, kam se kdo připojoval a když jako tady třeba vidíme, že na jeden ten server se připojoval dvakrát v krátké době po sobě, tak se to nějak zgrupuje a můžete si to potom rozkliknout na ty jednotlivé spojení. Tak používá to na krátké zvýraznění, že to má většině zajímavé, nebo proč? Tak používá zvýraznění, že to je, že tady je to mínusko a když na to mínusko, tak má se to sleduje a zmizí, protože to je jakoby pod strmeček. OK, tak píšu si feedback, že bychom to měli udělat trošku víc očividný, že to je pod strmeček. To se odsadí, jo. A zároveň tady, když klapnete tu ruku, tak se vám to přidá do toho filtrovacího formáře, který byl na začátku. A když to je HTTP nebo HTTPS, tak tady můžete jednou kliknout a ono vám to otevře nový tab. A můžete se podívat, co tam na tom webu vlastně ta lednička hledala. Můžete si rovno stáhnout No, přesně tak. Takže tohle je feature, kterou jsme udělali na Routeru a to, co vám tady ukazuje, to grafické rozdělení, tak to je něco, co je svázané s naším routerem, ale všechny ty data pochází z té SUI karty, která toho umí daleko víc, než to, co my zatím využíváme. Plánujeme tohle to dál rozšiřovat a zpřístupnit těch informací ještě víc a možná tam časem dát i nějaké to blokování a podobně. Ale z toho socketu se pasuje docela hezky, on z toho leze na nějakém socketu JSON, to se dá krásně parsovat a napsat si nějaký proof of concept takovýhle softwaru zabere jeden večer. Nejdu vám potom to vypolišovat, aby se to dal používat, aby to nějak vypadalo k světu a aby to nemusel člověk používat z příkazových řádky a podobně. No. Teď ještě, jak se bránit, když vás někdo chce sledovat nějakým takovýmhle pakoněm nebo něčím podobným, tak úplně nejjednodušší možnost je, co my na těch routech máme hezky udělané, je, že tam máme jednoduché tlačítko, pomocí kterého si můžete vytvořit OpenWRTN server na svém domácím routu a můžete si lehce vygenerovat klientskou konfiguraci, včetně certifikátu, protože u OpenVPN nejsložitější věc, respektive nejobtížnější věc je generování certifikátu. Takže pokud jedete někam do zahraničí, do nějaké země, kde by vás mohli chtít testat za váš názor nebo za vaši webovou historii, za vaši historii ve vašem browseru a podobně, tak si můžete rozběhnout VPN a můžete potom všechen provoz posílat na váš domácí router a potom přes vašeho lokálního ISPka, který mu možná nevěříte,
ale pravděpodobně vás za to nezabije. Takže když pojedete na dovolenou do nějakého opresivního režimu, jako třeba do Turecka, nebo do Ameriky, nebo tak, tak je dobrý si nachystat nějakou VPN, abyste mohli brouzdat relativně anonymně. A co se dál rozmáhá dneska je DNS over TLS. A jak jsme si tam ukazovali, ty, jak to Sujikata tak krásně pasovala ty DNS dotazy, díky tomu, že jsou nešifrovaný, tak lidi si toho všimli a začínají se ty DNS dotazy šifrovat. Na našem routeru ve verzi, kterou se chystáme releasenout, je i podpora pro tohleto, takže si můžete v zálohce DNS vybrat některý ze serverů, který podporuje TLS a posílat všechny dotazy ne svýmu ISP-kovi, ale nějakému cizímu DNS serveru, a to šifrovaně, takže váš ISP neví vaše DNS dotazy. A v TLS 1.3, který se rozmáhá, je i nějaká podpora pro vyjednávání SNI až po začátku šifrování toho spojení. Takže vy se na začátku připojíte k serveru, který se prezentuje jedním svým certifikátem, a teprve potom se dohodnete, jakou službu vlastně chcete. Takže i ta TLS varianta, to TLS rekodování nám časem přestane fungovat a všichni přejdou na TLS 1.3. Ale pořád to bude fungovat jenom pořád to rozbije jenom ty web hostingy masový a nerozbije nám to ty CDNky. Ty CDNky budou fungovat dobře. Tak to je teda jak obejít toho pakoně. Teď co dál? Na závěr mám ještě dva poslední slajdy. Jeden je, pokud by vás zajímalo, co zajímavého se dá dělat s routerama Turis a jaké všechny šílenosti se s tím dají vymyslet, tak na to mám jednu hezkou odpověď. Hledáme lidi na support a na supportu se dozvíte, jak šíleně kreativní naši uživatelé jsou a co si vymysleli za šílený setup a proč to vlastně nefunguje, budete potom řešit vy. Ale občas tam jsou zajímavé věci, občas tam jsou totálně šílené věci. Takže to je tak pro zajímavost, kdybyste někdo měl zájem, nebo jste znal někoho, kdo má zájem a chtěl by si v práci hrát se routerem celý den. A další upozornění. V Praze budeme mít 15. a 16. IT 18. Je to konference CZTICu, je tam spousta zajímavých témat. Ale proč o tom mluvím tady, je, že my jakožto Turis budeme mít druhý den celý odpoledne pro nás a budeme tam probírat různý další témata a hlavně, jak jsem tady mluvil o tom sběru dat, tak na tom sběru dat se aktuálně docela pracuje a přepisuje se a bude se víc otvírat a to je jedna z těch věcí, kterou tam budeme probírat. Dozvíte se tam, jak se to přepisuje, jak to bude uvnitř fungovat. A některé z těch věcí už jsou dneska otevřený, jen je úplně nemáme ještě zdokumentovaný. A dá se, pokud vás to zajímalo, tak už je to v nějakém alfa stádiu a dá se to začít testovat. Takže můžete začít pomalu se chystat, že byste nám posílali minipoty i z vašich serverů a podobně. Takže to se dozvíte na IT 18, bude tam na to nějaký workshop, budeme se tam zkoušet a uvidíte, co všechno zadat tam je a jak se s nimi dá dál pracovat. Takže a pokud vás to zajímalo, stavte se v Praze. A to je všechno, děkuji vám za pozornost a pokud máte nějaké otázky, tak se ptejte. Já se pokusím na ně odpovědět, jestli budu znát odpověď. Já se zeptám na ten pakoň, to je přímo funkce, když se to dá instalovat, že to je svůj Linuxový router jako samostatná aplikačka? Je to přímo funkce v Force, ale je to rozdělené do několika částí. Je tam část, která, hlavní část gro toho všeho je Sujikata, tu si můžete nainstalovat kam chcete. Potom je tam část, která sbírá ty data a zapisuje do SQLite,
což je pár Pythonových skriptů. Ty se dají najít v našem repozitáři a dají se použít taky. A co určitě nebude jednoduchý použít, je to naše webové rozhraní nad tím, protože to je svázané s naším administračním rozhraním. Ale celý ten backend by měl být v celku obecný a neměl by být problém ho použít jakoliv jinde. Akorát se budeme muset podívat do našeho GitLabu na zdrojáky. Nejlepší. Mě zaujímá, že aký bandwidth dosáhnete cez Ondio, keď máte zapnutou tu surikátu cez NFQ v Rakoni? Jo, dobrá otázka. Odpověď je trošku složitější. Když zapneme surikátu v NFQ, budeme se koukat fakt na každý paket, tak na ONI jsme se dostali na nějakých 300 megabitů. Což není úplně ideální, ale jedna ze zajímavých vlastností dnešního provozu je, že dotělá většina provozu je šifrovaná. Takže nás nezajímá každý paket, zajímá nás začátek toho spojení. Takže se potřebujeme podívat na prvních pár paketů, než se vyjedná ta šifrovaná linka a pak zbytek spojení můžeme ignorovat. A surikata tohle to umí, podporuje, takže ona se podívá na ten začátek spojení, dekoduje, co může, ty DNS dotazy, případně tu TLS, handshake a podobně. A pak si to spojení označí v IP tables, že už jí to nezajímá. A zbytek toho spojení už běží bez té surikaty, takže potom už člověk zase má tu plnou rychlost. Takže na začátku spojení to trošičku zpomalí, ale v konečném úsledku jste schopni vytěžit i ten plný gigabit té linky. A je to IP table zvládá blokovat na to gigabitě potom v pohodě takto selektivně? Jako tenhle ten bypass jsme zkoušeli, aby jsme se dostali zpátky na ten gigabit. My jsme zjistili, že nám to zklouhne na těch 300 megabitů. A že byste se na to dostali? Co? Že dostali jste se na to? Myslím, že jsme se dostali, nebo close enough. Mm-hmm. Že člověk, respektive kdykoliv měříme, tak když zkoušíme něco u nás v kanclu mezi vývojáři, tak že když spojíme dva počítače kabelem, tak člověk nenaměří gigabit, naměří 900 megabitů mezi těma dvěma počítačema. I bez firewallu. I bez firewallu, bez čehokoliv. Takže dostali jsme se na nějaký takovýhle číslo, který vypadal jako gigabit zase zpátky. FOIS 4? No, FOIS se postupně vyvíjí 4. Tam nebude žádná velká revoluční verze, ale co se chystáme vydat v blízké době, aktuálně to v ECčku, je to je OS 3.11, kde je FOIS výrazně překopaný a už tam není wizard, celý je to přepsaný do Python 3 a je tam spousta změn pod kapotou, takže já bych řekl, že sice nemáme velký číslo, ale už tam skoro jsme. Mox bude mít 4. Mox vyjde z OS 4.0 a ten FOIS, který tam plánujeme, není zase až tak odlišný od toho, co teď bude v té 3.11. V té 13 bude hodně změn a málo z nich člověk uvidí na první pohled, ale spousta změn je právě pod tu kapotou. Já mám to spomen rozdíl mezi toho Omni a tím Moxem, že ta kombinace, co jsem se díval, tak není zrovna ta ale tím pádem, jestli to chápu dobře, tak ten Mox to je v podstatě funkčnostně to stejně jako mě, akorát je modulární a tím pádem to rozdíl. Jo, ve výsledku jo. Jsou tam ještě nějaký drobný rozdíly. Jo, Mox je čistě Omnie, akorát to sekaná na jednotlivý dílky a můžete si vybrat, kolik těch dílků chcete. Ale zároveň Mox, protože je trošku novější, tak už má novější architekturu, takže je to ARMv8, ne ARMv7. Ale zase na druhou stranu, protože jsme se to snažili změst tam do nějakého menšího místa a trošku snížit cenu, tak
se vyrábí jenom v půl gigový a gigový variantě RAM a CPUčkový takt je taky nižší. Ale potom zase druhá věc je, že jak je to ta novější architektura, tak ve výsledku některé věci stejně i s tím nižším taktem zvládá rychleji než Omnie, některé věci zase zvládá rychleji z Omnie díky tomu vyššímu taktu. Takže záleží na použití. Ale testovali jsme nějaký ten NAT a gigabit jsme na NATu taky dali. Poslance operačního systému jsou všechny ty kulisy stejné, jak ten původní, tak Omnia, tak to Mox. Mox ještě není venku, takže Mox ještě nemůže být úplně stejný. A snažíme se, aby byly zhruba stejný. Teďka Mox půjde ven s novou verzí našeho operačního systému s Plus OS 4.0, který je postavený na nejnovějším OpenBRT. A my potom budeme zbytek těch routů postupně migrovat na tu samou verzi. Ale bude nám to nějaký čas trvat, protože proč to můžeme dovolit s Moxem je, že tam není žádná historie a ty lidi to budou nastavovat všechno od začátku znova. Když to u těch Omni a u těch starých Twisů, tak ty lidi už to mají strašně dlouho nainstalovaný, mají tam spousta služeb nakonfigurovaných a teďka oni se tam změní některé základní knihovny, takže to už vyhabilitovat nebude úplně triviální a na druhou stranu se tam změní i konfigurace, takže musíme zajistit, že ta jeden z bičů, který jsme si na sebe ušili, když jsme řekli, že budeme všechno aktualizovat a budeme to podporovat, dokud to půjde, tak jsme šli ještě tak daleko, že jsme řekli, že to půjde unattended automaticky a že ty lidi se o to nemusí starat. Takže my teďka budeme muset vymyslet, jak to udělat, aby to všechno automaticky prošlo, nic to nerozbilo a všichni ty lidi jsme dokázali změňovat. Já jsem myslel, jako to možně kompatibilitě hardwareové, že prostě i ten nejnovější Turis OS, který vyjde s Moxem, bude funkční na těch starých. Pokud pomineme tady to, že teď už dokonce je, máme nějakou alfu pro ty, jak starý turisty, tak pro Omnie, akorát to na nich pořádně netestujeme, protože teďka na to nemáme úplně čas. Pokud necháte konfiguraci, tak příští rok můžete to začít relativně stabilně používat. Pokud budete chtít i konfiguraci, tak během příštího roku uděláme migraci na to. Takže jako naším cílem je, aby jsme se dostali na tu samou verzi, akorát to nepůjde hned a ten Mox začne s tou novou verzí a ostatní ho budou časem dohánět. Tak, díky. Tak asi všechno, děkuji za pozornost.